OK. No, já jsem support, vole, no tak to mi ho vyhul, vole. Kámo. Tak se hrneme supporta, vole, nevadí. Uvidíme, budeme muset hrát trošku patrně, jo, já nemám biskyty. Jsem zapomněl, že mám biskyt delivery. Nice, velice dobře, congrats, well played, vp. To je super na tom botu. Pane bože. Další kill, kurňa, ale to je mi hovno, bych potřeba, aby spíš můj dvěť dostával killy. Jsem toto, já tam radši upřímně než kvůli jiného. Enemy jungler zatím mega dobrý, enemy Toby mega znát nafíděnej, jediný kdo. A u nás zatím nic moc, no. Bum. Twitch dobře, well played Twitch. Nice Twitch, well played. Kurňa, tak tady musím tady dávat pozor, hop. Genie nedává damage aktivně. A je dobré, aspoň ten jeden kill z toho padl. TK. Fú, dobrý. Flash. A musíme jít jako. Dobrý. Ži, máš R-ko. Kde to je? Hej, kámo. Ale Jungle Dev je docela solidní, jako no. Jungle Dev je fakt solidní. Ježiši. Bo tak to bylo mé čitelný jak víno. Čitelný jak včerejší noviny, kámo. Ježiši, ani jeden z nich, dívej. Aspoň něco. Nevadí. Jsem nečekal, že tam bude ještě Draven už. A dobrý, ten Twitch hraje dobře.
to chtěl zahrát jinak trošku. No. Pičovina. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tady jsem ani nestihl zareagovat, kámo, sorry. Jvej. Nice, let's go, a ty toto defni. Nemám manu, tak bys měl být v pohodě. Tak by měl být dead. Pane bože. Škoda. Nic moc neudělá, jak byl tady. Tady kukot. Wow. 0,36 sekund, to je rekord tuhle hru. Au, kurva. Prý Kamil, to je zmrt. Vemte toto draka. Ty pičo, a pojďme toto. Ahoj. Napadlo nejhůř. Lol. Bylo hodně random. A co jsme vyhráli, my jsme vyskalovali. My jsme vyskalovali. Takže nádhera. Takže budeme zpátky v Diamond 2. To je krása. Dobrý. Bum, ti už jsou dead všichni. Ti už jsou v prdeli. Já jsem ho chtěl vydefnout. Nazdar. Zpátky v dia dvojce, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.